Já už jsem se ptal, kdy budou penalty, a oni říkali, že ne, že tady se hraje až do konce. Určitě je úroveň výborná, akorát jsem teda počítal, že bude víc košů. Dneska to bylo, bych řekl, spíš fyzicky náročné utkání, protože to je Řím je tým, který to hodně má malých hráče, hodně to hrajou po perimetru. Bylo to hodně fyzicky náročné, ale myslím si, že nám hrálo taky k dobru to, že jsme v Prostějově teď sedli dvě prodloužení, takže si myslím, že nás to hodně psychicky posílilo, protože jsme to dneska vyloženě chtěli urvat, to vítězství. Už to bylo dlouhý, no, že už to bylo takový trošku na konci transport, člověk se prostě musí kousnout a musí hrát, a byl jsem tam dneska hodně dlouho, naštěstí jsme to zvládli, protože prohrát takovýhle zápas by bylo strašlivý. Dneska jsme úplně vypustili zónu, vůbec jsme ji nehráli, trenér vlastně naordinoval trošku jinou obranu, myslím si, že to bylo dneska klíčový. Snažili jsme se bránit osobně, hodně přeskakovat, pomáhat si. Myslím si, že to byl asi klíč k úspěchu, no, že snažili jsme se udržet pod jejich dlouhodobým průměrem, protože mají průměr na zápas 85 bodů, což vlastně, když to vemu do prvního prodloužení, to nebylo. Takže to bylo dneska klíčový. Kdybychom dávali šestky a nějakou otevřenou střelu, tak mohlo být hotovo daleko dřív, ale zvládli jsme to podle mě hlavně ubojovat dneska. A my jsme si řekli, že chceme udržet v Eurocupu domácí neporazitelnost, což se nám podařilo tímhletím utkáním. Venku to bude hodně těžký, takže myslím si, že o to je to cennější vítězství. Já myslím, že takovou výhru jsme potřebovali, že se nám ještě nepovedla, že zatím vždycky, když jsme se dostali do takovéhle koncovky, Tak jsme ji dokázali nějakým stylem pokazit. Dneska jsme k tomu nebyli daleko. Naštěstí potom tam jednou Houša dával trojku. Vždycky jsme to nějak obrátili a nakonec jsme to ubojovali, takže super.